mi potom ještě jeden komentář, který se týká našeho postoje k některým avizovaným plánům ministerstva financí. Chtěl bych připomenout, že to byla vláda, koaliční vláda, v níž byla sociální demokracie a v níž jsem byl ministrem financí, která v letech 2005 a 2006 prosadila zavedení výdajových paušálů pro živnostníky. My jsme ty výdajové paušály prosadili proto, že to je dobrá alternativa vůči vysoké míře byrokracie a že to výrazným způsobem zjednodušuje, ať už na straně živnostníků nebo na straně finančních úřadů, administrativu spojenou s placením daní a s podáváním daňových přiznání. Sociální demokracie nyní sleduje různé návrhy, které se objevují ve smyslu omezení těch výdajových paušálů, či dokonce zrušení výdajových paušálů pro živnostníky. Chtěl bych jasně říci, že jako sociální demokraté toto nebudeme podporovat. My se domníváme, že tak, jak jsme výdajové paušály v letech 2005-2006 zavedli a prosadili, tak splnili svoji roli, ušetřili velkému množství malých podnikatelů rozsáhlé papírování, umožnili finančním úřadům, aby se soustředili na velké plátce daní, na velké daňové úniky a omezili byrokracii, která byla spojena s vypořádáváním velkého množství nákladových dokladů, které museli živnostníci před tím zavedením výdajových paušálů dokládat. V žádném případě tedy sociální demokracie nebude souhlasit s tím, aby vláda omezovala u živnostníků stávající výdajové paušály. Děkuji.